Zod se kaže da borci imaju čelična jaja. Jako stisno, a nisam ne skinu. Nebo jsme také zvyklí na zápasy v kleci, což jsou, že v tuto chvíli, dámy a pánové, přichází mezi 16 provazů ti hlavní, tedy borci, kteří budou dnes bojovat o vítězství v pyramidě. V prvním zápasu proti sobě nastoupí Chorvat Zlatko Kovič. Proti němu nastoupí za Českou republiku David Marcina. V druhém zápase dnešní pyramidy nastoupí zložilý držo Patrik Lundry. Jeho soupeřem, alespoň pro první zápas dnešní pyramidy, bude z Opavy Petr Huťák. Třetí úvodní zápas dnešní pyramidy a v něm nastoupí Daniel Romula. Jeho soupeřem se stane střelíče Jaromír Jahoda. A došli u čtvrtého zápasu dnešního večera, tedy čtvrtého důvodního zápasu dnešní pyramidy. Tím prvním, který v tomto zápase nastoupí, je opavský Petr Šajnák. Tyto borci se dnes večer utkají v pyramidě až do závěrečného finálového zápasu o vítězství dnešního večera. Ale bude tady mít ještě jeden vložený zápas. V tom vloženém zápase půjde opět o duel mezi Českou republikou a Chorvatsko. Za Českou republiku nastoupí Petr Máj. Proti němu nastoupí Chorvat Miroslav Čerčár. Se do prvního představování, ale ještě do představování není do konce. Já poprosím, dámy a pánové, borci, toto je ostravské publikum. Dobrý večer! Milí přátelé, dámy a pánové, protože se jedná o mezinárodní klání, dovolte mi nyní, abychom na začátek dělali slovo.
našeho hosta, Horvata Zlatko Laviče. Teplice David Martina. Člověk to musel chodit dělat.
Je za námi první kolo. Jak se vám líbilo? Přátelé, rozhodně se nemusíte bát projevit své emoce, naopak, věřte mi, že tady v ringu
poraženému Chorvatu Zlatko Chvaličovi